Ahoj, děti! Jsme v Matýskově matematice na straně nadepsané 10, prázdný kruh. Pokračujeme druhým cvičením, kde je velice jednoduché zadání. Ano, napiš číslo 10. Takže, abychom napsali desítku, musíme si zopakovat, a vy si to zopakujete tady na tom žlutém rámečku jedničku. Tak, a také nulu. Tady si trošku nadjedete a spojíte. Určitě se vám nebude klepat ruka tak jako mě a natrénujete si to víckrát, ale teďka pozor. Tady jsou důležité tyhle ty šedé mezery, protože kdybyste napsali jedničku a nulu takhle dál, to není desítka, to je jednička a nula. Deset, to se má jednička s nulou ráda, a stojí těsně vedle sebe. Vidíte ten rozdíl? Tohle je jednička, nula, tohle je desítka. Takže na dvou řádcích natrénujte desítku, pěkně se posaďte, na prvním řádku budete obtahovat ty tečkované, tak já se o to tady pokusím jednou, tak, aby budete pokračovat. Na druhém řádku ještě jednou zopakujete tečkované, no a Potom to zkusíte sami. Jednička a nula, které jsou těsně vedle sebe, je číslo 10. No, moc se mi nepovedla. Tak se podíváme, jak to udělá stroj. Stroj to udělá takhle, ale vy stroj nejste. Vy jste děti a máte právo na to, aby se vám to někdy nepovedlo, ale budete se v dalším čísle. Snažit, takže prosím, negumujte, ale vždy dejte to nejlepší do dalšího čísla.